No, důležitý 3 body, jsme za ně hrozně rádi a já si myslím, že Vary tam měli taky šance, ale zaplať vám nás podržel perfektně chytající Brandon a my jsme dali ty 3 góly a proto si vezmeme 3 body. Takhle mě jakoby je jedno, kdo ty góly dává. Tam záleží na tom, aby jsme vyhrávali ty zápasy a když vyhrajeme 2-1 a oba góly dá Franta se 4. liny, tak je to úplně jedno, ale jsem za ty góly samozřejmě rád, jo, protože to zvedne trošku sevědomí, ale jak říkám, je to jedno, kdo ty góly dává, hlavně aby se vyhrávalo a budovalo. Tak určitě poděkovat a smeknout klobouk před něma, protože naše situace není lehká, oni to vědějí, ale drží při nás a musím říct, že byli dneska hodně slyšet, protože jich tam tady bylo méně než o hodně méně než Varáků, tak byli hodně slyšet, takže určitě já si myslím, že celý tým, že bychom chtěli poděkovat za tu podporu a jen tak dál.